Ty vole, ten zima zase v prali, vole, všechno. No prali, kdo vypnul tu televizi teďka? Je, to je krásná zima, vole. Jsem z toho úplně posraný. Hele, debil. No, co je? Kde? O, tamhle jsi. No, co je, vole? Tady mám vánočku. Dělanou od Pepíka. Dobře, dáme si do káčku. Ta je výborná. Už se těším, taky pocukrujem. No, víme, že už je velice kvalitní. No, co to je za sračky, ty tady zase někdo sral. Ty vole, to je čprase tohle. Já mu včera dal ty krásop. Jo, dal, hele. No, co pak tam schováváš? Ale nic. O, nic. Ser na to. Co je? Hele, kámo, myslíš, jak se rád, vole. Ty krás. Ne, to je ve jméno, ty vole, to je ve jméno. Už se mi nějaký srát nechce, kámo. Tak, to je špatné. To je velice špatné. Budeme dělat bábu. To je debil tohle. No ty vole, já vím co. Co? Ale víš to? No. Tím tě mrdnu. Dobře, tak pojď. No tak, co pak tu máme vybrat? Tak to asi nebude vyrábět. No to asi ne, ale tu vánočku jo. No. Pec na to máme, můžem. Tady mléko, vajíčka, mouka, kakao a všechny pičoviny, které potřebujeme. Tak, tohle, to a všechno. Tak. Kvalitní. Počkej. Ty vole, to je nějaký mate. Dobrá. Ty vole, jo, smára. A je to v prdeli. No to máš pravdu, to je hodně v prdeli. Tak něco s tím dělej, ne? No. Ty krásu, ty vole, ty seš vám, no. Hele kámo, tamhle vidím pér. Ty to u ten a tam. Jo, dobře. Kde pak to je, no. Tady mám nějakou pičovinu. To je ve jméno. No dobře, tohle už by šlo, ne? Ne, tohle je lepší, si myslím. Tak dobře, vem to. Dej mi to sem. Ty vole. Ty vole, kráso. Stop. Myslím, že je dobré. Jo, tam se to vejde. No a teď to stačí narvat do tý, počkat na, já nevím, 35 minut a kam můžem to vyndat a žrát. No asi jo. Tak to tam mrskni a jeď to. Můžu? Ty vole, to je krásu, to je sračka. Tak jdi, já to vyřeším. Ty vole, to je krásu, co to je? Počkej, já na tohle použiju. Ne, ty jsi blázní, ona. Ty ve, tam máš zase tu srečkou polívku, co si vařil, ne? Tu dáme do prdele. No. Vyměříme to. Myslím, že je to velice kvalitní. Asi jo. Tak. Ty vole. No, to prale, co to je? Kurda drátum. Tak je to. Vzal jsem svoji. Jo, dobrý nápad. Dej to na YouTube, až ti potom dám like, dobře. Tak to tam mrskně. Tak. No šup. No a kdyby to tam šlo, mate, víš, to jako... Aha, dobrý, ale ono to tam nejde, tak to je v píči. Kámo, tak to spojíme. Jožiš, ty ses... No tak ty ses posra. No tebe neupečeme, s tím nepočítej.
Já nevím, ale toto je kryplu, toto. No jo, mě něco napadlo. No jo. Pate. Teď si zakryj oči. Jdu do akce 009. Já myslel, že 10. Jož, už marafuj. Nekoukej sem. Tak. Můžu koukat? Ne, kriple. Jož, už marafuj. Můžu koukat? Ne. Jo. Ty vole. Jož, už marafuj. Teď můžeš koukat, Jarosla. Tak, no myslím, že velice kvalitní. Teď to tam mrskni. A počkáme, až se to upeče, kámo. Dobře. No, myslím, že se dobře nažereme. Zase se nám to povedlo. Ta Vánočka je dobrá. Mňam. Ty vole, nesežer mi to všechno, ty vemeno jedno. No jo. Na.